Vlachaté. Kde já se s tebe poseru. Na německý Ladenburg a chci tam vyhrát. A jo, ty jo, držka, hodně prej. Dobrý, drží ruka, hodně. V tom Německu asi budeme hrát, že vždycky Tomáš jakoby bude posledně střídat, nebo ty budeš nějakou slovo. Jakoby přijde, tak, a máš tam dalšího. A přidej, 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 přidej. Tak. Hele, Láďo, a jaký to je mít ty zároveň? To byla... Dobře, teď si přijel.